Vítáme vás u našeho dalšího dílu Amoskast podcastu a dnešním hostem je paní učitelka Helena Petrová, učitelka především hudební výchovy na prvním i druhém stupni, ale také učitelka řady dalších předmětů a také bývalá učitelka německého jazyka. Dobrý den a děkujeme, že jste přijala naše pozvání. Dobrý den. Zeptám se rovnou na začátek, na první otázku. Jak jste se dostala vlastně k práci v naší škole? Před 5 lety paní učitelka, dneska už to teda není, Míša Gasior, teda zástupkyně ředitele, přišla s nabídkou, jestli bych nechtěla tady učit, že to bude nová škola. A pro mě to přišlo zajímavé z toho důvodu, že jsem přemýšlela o nějaké změně ve své profesní praxi a další věc, to, že tato škola je malá, že je nová, přišlo mi to jako zajímavá výzva. Tak jo. Jaké předměty kromě té hudební výchovy vlastně ještě učíte? Hudební výchovu primárně učím teda na druhém stupni, ale mám taky i jednu třídu na prvním stupni a já se omlouvám ještě, než dojdu k tomu, jaké předměty další učím, je pro mě velkou výzvou a taky mě těší práce na slavnostech, které tady jsou v obci, kde spolupracuji s kolegyněmi z prvního i z druhého stupně. A to si myslím, že to je takový bonus v mé práci hudební výchovy. A další předměty, které učím, tak jsou to pracovní činnosti právě v 9. třídě nebo v 9. ročníku a ještě v 4. třídě učím výtvarnou výchovu. Tak jo. Je něco, kromě těchto předmětů, které byste ještě chtěla učit? Nějaké jiné předměty chtěla byste? Určitě ne. Já si myslím, že takhle, jak to mám propojené, mně to přijde velmi pro mě vyhovující a motivující, protože vlastně všechny ty výchovy jsou propojeny společně a můžu samozřejmě i s dalšími předměty je taky propojovat. Takže když budu chtít, tak můžu zapojit jazyky, můžu zapojit dějepis, můžu zapojit do toho i zeměpis a případně, když určujeme letopočty, tak můžu do toho zapojit matematiku. Tak jo, mám tady další otázku. Co máte na té vaší práci vlastně nejraději? Že vlastně každý den je něco jiného. Že každý den se potkávám s jinou náladou žáků, i když prostředí je tu stále stejné, ale každý den je prostě jinak tvůrčí. To mi přijde fajn na této práci. Minulý rok jste učila tedy tu němčinu a není vám to teď líto, že vlastně učí paní učitelka Prokopcová? Vůbec ne. Byla to dohoda s panem ředitelem, protože na začátku vlastně 7. třídy zháněl bývalých teda absolventů, zháněl vlastně učitele pro 2 hodiny německého jazyka a samozřejmě nemohl se hnát, tak jsem se nabídla a s tím, že to bude dočasná záležitost a když se nabídla tato možnost, ráda jsem teda tu hodinu nebo ten předmět uvolnila. Najde se nějaké téma v té hudební výchově, které byste nejraději vyškrtla ze vzdělávacích plánů, ať už rámcových nebo školních? Já si myslím, že ve školním vzdělávacím plánu i v rámcovém je to dneska nastaveno natolik volně a že si myslím, že tam není žádné téma, které by mě vyloženě nevyhovovalo. Spíše naopak bych řekla, že je to natolik jako obšírný a možnosti volnost vlastně pro tu tvůrčí práci, že jsem v podstatě spokojená. Samozřejmě tam je otázka, jak každý učitel k tomu, k té výuce hudební výchovy přistupuje. Myslím si, že zásadní věc, že by měl mít jedna věc vystudovanou tu hudební výchovu. Tady ovšem otázka, jestli teda vystudovanou hudební výchovu ve smyslu na pedagogické fakultě, anebo třeba já jsem vystudovala 2 konzervatoře a potkávám se se spoustou i učitelů, kteří
nemají vystudovanou hudební výchovu jako primární předmět, nemají pedagogickou fakultu, ale třeba jsou výborní laici, a protože měli třeba kvalitní vedení na základní, ze základní umělecké školy, čili je na co navázat. Vlastně minulý týden, před 14 dny, tady proběhl projekt, kdy tady byly lektorky z České filharmonie a jsme tady provedli jeden zajímavý projekt Opusy na kusy. A vím, že jedna z těch lektorek třeba má taky vystudovanou konzervatoř a myslím, že filozofickou fakultu, nicméně je výborná muzikantka. Takže tam je samozřejmě otázka. V prvé řadě bych řekla, že pokud učitel nebo lektor pro ten svůj předmět nehoří, tak těžko asi zapálí, podnítí ty svěřené žáky nebo mladé lidi. Myslím, že je to opravdu o tom zápalu toho člověka a jaký má k tomu vztah. Myslíte si, že v té hudební výchově by se mělo učit hrát na nějaké hudební nástroje, nebo myslíte, že to není nutné? Děkuju, je to zajímavá otázka. Je to opravdu na pojetí toho učitele, právě. Určitě, ale takhle, aby se opravdu dalo hrát na ty různé hudební nástroje, tak v prvé řadě by musela být vybavena hudebna. Protože tady máme, že opracovní, na pracovní činnosti máme dílny, máme tady kuchyňku, máme tady výtvarnou výchovu, krásnou učebnu, pracovní činnosti, ale prostě pro tu hudební výchovu, i když je tu teda ten klub, který může učit dopoledne, nicméně chybí opravdu kvalitní vybavení a kvalitní nástroje samozřejmě. Samozřejmě taky, aby to bylo zajímavé učit prostě 20 žáků a více na nástroje současně, je to velmi náročné na přípravy a myslím si, že kdo chce, tak na ty nástroje se učí v základní umělecké škole nebo má svého osobního lektora. Samozřejmě pro mě je teda, než teda hudební nástroje, já jsem teda jako propagátor toho, aby v prvé řadě děti zpívaly. A první, co je nenutit, podnítit. Čili pokud já jako učitel nejsem schopná zaspívat kvalitně, tak asi těžko vás nějakým způsobem oslovím. My už jsme trošku nakousli to téma, co se vám na naší škole nejvíce líbí a co byste tady chtěla změnit, ale ještě kromě tohohle něco dalšího, co byste tady, ať už to, co se vám líbí nebo nelíbí. V podstatě to zázemí, které potřebují, říkám znovu, tak já bych radši, kdyby bylo více ta hudebna, kdyby byla zařízená více těchto možností. A hlavně stabilní místo, abych nemusela ty věci přenášet, to si myslím, že je hrozně důležité. Jestliže pracuji opravdu na prvním, na druhém stupni, tak a nosit třeba i ty hudební nástroje pořád sebou, tak je to opravdu náročné. Takže stabilní místo a vybavení a myslím si, že, což je hrozně fajn, že tady je podpora z vedení školy a myslím si, že i s kolegyněmi už dneska souzním a kdo potřebuje, tak si prostě zajde za mnou se poradit. A funguje to dobře, myslím si, obou straně. Máme tady další otázku, takovou, na kterou se těžko odpovídá, ale já ji přece jenom tady předhodím. A v jaké třídě se vám nejlépe učí, nebo do jaké třídy se nejvíc jakoby nejradši vracíte? Myslím si, že se budu opakovat, jak paní učitelka Dorka. Každý den je jiný a vlastně o tom je profesionální přístup učitele by měl být, že i když včera mě někdo naštval, tak dneska s tím člověkem začnu znovu. A myslím si, že každá třída má svoji energii a taky, když učím v Ačku, a chci použít stejné materiály v Bčku, nemusí se to setkat s pozitivním ohlasem. Takže si myslím, že jako ano, člověk by měl být vybaven, samozřejmě díky tomu, že už mám tady opravdu několik desítek let praxi, co se týče hudby, tak díky té praxi a zkušenostem
člověk může vlastně pracovat s tím, co se děje, a taky i s tou momentální náladou. To tady vlastně vidím, že když děcka mají třeba čtvrtletní, pololetní práce, jsou unavené, tak snažím se zapojovat do toho relaxaci, a aby jim bylo dobře. Dnešek se nese v duchu vlastně hudební výchovy, tak se zeptám na otázku, a to je, který hudební nástroj máte ze všech nejraději? Já mám otázku na tebe, Tobiáši. Který si myslíš, že to je hudební nástroj? Tak jelikož máte vystudovanou školu se zaměřením na varhany, tak si myslím, že to budou varhany. Ale chci se ještě zeptat, na co byste případně chtěla jako ještě hrát? Samozřejmě já mám ráda různé takzvané etnonástroje, takže zkouším já sama, experimentuju, nebráním se novinkám. Nicméně novinky, aby to byly pokud možno ne IT, ale naopak, aby člověk mohl vlastně experimentovat přirozeně, mohl si hrát se zvukem, mohl si hrát s barvou toho hudebního nástroje. Samozřejmě hlavní nástroj jsem vystudovala na konzervatořích, varhany, ale k tomu obligátní nástroje, to byl klavír a čembalo. Sbor mistrovství, to mě taky baví, práce právě jak jsem říkala, že tady máme ty slavnosti v Psárech, tak se tam podílíme s hudebními vystoupeními, případně hudebně pohybově taneční, takže myslím si, že hudba je opravdu o naladění každého člověka a mým úkolem je, abych podnítila zájem o ten předmět a aby dětem bylo dobře v těch hodinách. Samozřejmě i fajn je, že teď vlastně končíme pololetí nebo konec školního roku, že dělám reflexy s dětskama, ptám se, co jim vyhovovalo, a zase naopak jako snažím se je naladit na to, co nás čeká po prázdninách. Tak já se zeptám na další otázku. Jak dlouho v této škole vlastně jako pracujete? Tak, v této nové škole úplně od začátku, čili od září 2019, ale na pohovoru s panem ředitelem jsem byla někdy v dubnu 2019, ještě ve staré budově. Takže tato škola byla opravdu ještě v hrubých rysech. A říkala jsem si, jestli teda do toho září skutečně tu školu postaví. Takže opravdu od roku 2019. Čemu se v tuto chvíli vlastně věnujete, ať už nějakým projektům nebo vzdělávání? Tak dokončuji magisterské studium na Evangelické teologické fakultě, obor komunitní krizová a pastorační práce. Takže úplný závěr, napsat diplomovou práci, obhájit ji. A samozřejmě po covidu otázka, která vyvstala ve společnosti a která mě taky zajímá, je právě krizová intervence, kterou chci dále se jí věnovat, nebo chtěla bych jít na výcvik. Tak a poslední otázka na závěr. Naši diváci se jistě ptají, proč tady máme dneska pomocnici Atosovu zrovna, proč jste si ji zrovna vybral? No, protože jsem se vás zeptala, jestli víte, co je symbolem moudrosti, a zároveň jsem vám vysvětlila, že i Univerzita Karlova používá ve znaku symbol slovy jako symbol vzdělání a moudrosti. Takže chci vést žáky k tomu, aby se rádi vzdělávali, aby byli moudří. Tak to byla naše učitelka nejen hudební výchovy, paní učitelka Helena Petrová. Děkujeme vám, že jste nás dnes poslouchali, a mějte se krásně. Děkuji za pozvání.